Ahoj, ahoj, dámy, paní, já vás vítám na mém kanále u Railroads Online. Dáme teraz takovou tutoriálovou šnůru. Minule jsme si ukázali, ako vykolejný vágoník tady zpátky na kole. A dneska máme... Čo to tam je? V tomto tutoriálu se naučíte kúpiť nové kolejová vozidla pro vaši železnici a jak naložit a doručit náklad. Zapomeň na to. Ještě kratší. Blinky. Tak a jsme tu a... Ať překladaj. Víte, inžinier, v tom... no, dávej. To kel... you keep. V této oblasti si můžete ponechat až 6 vozidel, než budete muset udělat místo na kolejích. Poďme si kúpiť flat car. Utržete nabídku konstrukcii pomocí G-čka. Normálne ty predošle, pokiaľ sa oni spamätal, že preložiť... Neviem. Takže G-čko. Na sú vozidla. Tak. Veľkom to v obchodnej menu. No veď, bože. Podle vám poskytne informace, o vašich vozidle. Každé vozidlo má cenu, úroveň, různé statistiky a funkce přizpůsobení. No veď si můžete pohybovat, kliknu klavíru, to nestíhám. Navigate to flat car. Takže... Flatka. Great. Tak si ještě jen tak proběhneme, že všechno to neje. Takže vagoníky. Cerňač. Ako to nám vidno, že plánují a možno aj nějakých těch cestujících, ale toto... Počkej. Toto nevozí nič, to je jen na okrasu zatím. Může. Lebo tu na freight bear. Tu na, že náklad. Čo tam napíše? Freight tools. Čo? Create tools. Výrobné nástroje. No takže poďme naspäť na... A ja ešte lokotky, no. To je klasika, rezina. Porter s upgradeom, že má tu na vlastně vyšší kapacitu. Tam se dává drevo. A jinak to je ten istý, akorát, nevím, to má to podporné koliečko. Tu už jsou trošku větší. Lokotky. To najde, které jsou... Počkej, s tým. Ale... Aha, to na wood. Čiže na drevo. Kual. To je uholná lokotka, vidíte, že to nemá, aha. Malý uhláčik. Můžeme vyznout? Jo. To sa vám sype uhlie, to tam rovno hadžete. Piu. No. Ešte nič? Moska. Termoska. Klub. Nejaké veľmi sympatické. Bedničky. S nářadím. Počkej, není to nějak viac? Ty bláho, není. Ale že to jde okolo. Fletka. Takže... Nastav mu.
V podstatě číslo. Number. Jednička. Great. Paint job. Takže takto změníte barevné provedení. Čiže 7 variant. Počkej, čo sa stalo? Tento tmavý. Walk to unloading platform. Počkej, mohu koupit. Teraz jsem se nějak ztratil. Aha, mal jsem ho koupit. Tak, jsme na vykladacej platforme. Tam se vlastně vykladají dřeva a tu na hovorí, že nad každým zložte, slačte Enter. Je normálně príjem takto k vozíku, slačím Enter. A už se vykladá. Au. A teraz mi povie, že jsem nemal. Hotovo. Kinče, press P to open player menu. Čiže prvním si player menu. Billy, tam jsou teraz hodiny. Čiže je vlastně ano, teraz se vlastně mení aj jar, leto, jesen, zima. A čas, že večer, tak. Jo, to jsem toho nezapínal. A to jsou vlastně ty klady, které jste vyložili, to na to zobere tento dopravníček a ups, len to pojde normálně hore a tam to popíria na dosky. A to je kamenná dlažba. To nebylo hustý. Ačka, to je nějaká zabudnutá kolej, aha. Takže máme jít sem a naložit. Tak. A vrum, a už nakladá. To, co jsme napilili. A to na vlastně aj by mal ukazovat. Aha, to na. Že 49. Že maximálně 100. A 49 je jich tam skladem. Dobré, naložili jsme 6x dosky. A choď k dalšímu ježábu. Tu se nakladají dlouhé hranoly. A ještě jednu. A to pěkně spravit na tu dlažbu. Mačací hlavy. No, takže víme nakladať. A čo teraz? Teraz si dáme deli.
A to bolo všetko. Takže ja sa nás teším zase na budúce, kde budeme preberať stavbu Koleníc. Sa teším. Dobre, takže mají sa krásne, píše básne, lajky, komentáry, zdieľania a rýchlo ešte, ak to stíhate do 20. Vyskúšajte si to zadarmo. Ahojte.